Město Klatovy, které je nazýváno městem dragounů a karafiátů, je považováno za architektonickou perlu Pošumaví. Bohatou historii města dokládá velké množství historicky přitažlivých památek, významné měšťanské domy, kostely, Černá a Bílá věž, katakomby, barokní lékárna, muzeum, opevnění a další. Pestrá nabídka společenských, kulturních a sportovních akcí do města každoročně přiláká nespočetné množství návštěvníků. Milovníci piva se mohou těšit na tradiční klatovské pivní slavnosti. Za doprovodu hudebních skupin tu mohou ochutnat produkty z nabídky vyhlášených pivovarů. Ve městě se každoročně od dubna do září koná Mezinárodní festival komorní hudby, kdy se v místních památkách rozezní tóny vážné hudby. V červenci probíhá při tradiční klatovské pouti Mezinárodní folklorní festival. Celé město je v tomto čase zaplněno pestrobarevnou směsicí lidových krojů. Program je obohacen o pořady dětských folklorních skupin a vrcholí slavnostním průvodem všech souborů. Navštívit můžete výstavu klatovských karafiátů, které se ve městě pěstují již od 19. století a proslavili Klatovy daleko za hranicemi naší vlasti. Velkolepou podívanou se zajímavým programem jak pro dospělé, tak i pro ty nejmenší vám město nabídne při tradiční akci zahájení turistické sezóny. Pokud do Klatov zavítáte v letní sezóně, můžete se stát svědky, popřípadě se i zúčastnit cyklomaratonu Autor Král Šumavy. Pro milovníky automobilového sportu nelze opomenout ani tradiční Mogul Šumava Rally. V září se mohou těšit především děti na svatováclavskou jízdu, kdy v tento den plný zábavy přijede do Klatov na koni sám svatý Václav. Tak tedy přijměte pozvání na návštěvu našeho města. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.